Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska bych chtěl natočit, jak já s tím fišákem jezdím. A chci se omluvit, jak jsem natáčel v těch 3 měsících, tak to je kvůli tomu, jak jsem dělal ty úkoly, jo, bla bla bla. A můžete se ale těšit na léto, protože bych chtěl nejvíc dávat těch videí na YouTube. Jak bez dalšího kecu můžu mít to. Tak, to je dneska pro dnešní videjko všechno. Jak se připomínám, omlouvám se za to, jak jsem dlouho natáčel po těch 3 měsících. A jak zase ještě zopáknu, že v létě bych chtěl natáčet, že budu natáčet těch víc videí. Jak to je fakt už všecko už, jak přeji vám hezký den, zbytek ne a čau.